O můj bože, teď vypadám nádherně. Jo, neříkejte, že ne. To nejlepší diváci na 164 tisíc odběratelů. Dejte všichni odběr teď. Každopádně vítám vás v nový videa. Jo, je čas se otleskat, všechno nejlepší, protože na mém e-shopu právě dva lidi si koupili nový merch, takže tady máte když tak link, můžete si něco koupit. Jo, kupte si něco, děkuju. Možná se ptáte, co budeme sakra dělat. Už nějaký ten pátek, vlastně jenom týden, možná i to ne. Nejsme v týmu Atlantis. Já vím, je to strašný. Jo, bohužel snažil jsem se udělat cokoliv, tady vidíte poslední chat. Každopádně napsal jsem jim prostě fakt jako pěknou zprávu. Jo. Snažil jsem se, bohužel to nestojí. Takže našel jsem si zlepšit náladu a napsat všem týmům, který si vybavíte, jestli náhodou nestojí o content creatora. A pokud ne content creatora, tak jsme uklízečku. Jo, je to tak, vítejte u nového videa. Jdeme obepisovat všechny týmy, který si dokážete vybavit od fanatiků až po face. Od Franty 15 let sklad, na který dělá svůj mobilní tým. Tady se, tady. Až po face Mongrala. Ano, všechno je možné. Takže možná se ptáte, Bubo, jak tě vůbec tahle kravina napadla? Já vám odpovím, vzal jsem si inspiraci od svého milovaného idola Haliena, který napsal Hello, I would like to join Team Secret as a content creator. Možná se sakra ptáte, proč? Protože co je sakra špatný na to napsat Hello, I would like to join Team Secret as a content creator? Možná to, že si spletl adresu a poslal to na teamliquid.com. O můj bože. Ahoj, asi máš špatnou adresu, tohle je Team Liquid, ne Team Secret. Kamo, jak je to špatný, to je strašný, to je příšerný, to je, jako, je to hrozně špatný, já se přiznám, je to tragický. Každopádně, po tady si zprávě nepolevil a napsal všem, že hledá Team Secret, napsal to Team Liquidu znova i na Instagram, všem týmům, který existují. A já to jdu změnit. Ano, jdu udělat úplně to stejný, jdeme si najít Fortnite Teams Europe. Protože jako my English not so good, so I'm sorry. Very good weather. První tým Become Legends. Become Legends, co to je vůbec za tým? Já jsem o tom nikdy neslyšel, ale musím si o tom něco přečíst. Je to tým, který má, oh my days, docela slušný peníze. Jo, tak to je přesně pro mě. Byli i na World Cupu, má to podobný ambice jako tým Atlantis. Jo, tým Atlantis, koho by to zajímalo, tak byl sedmý v celé Evropě ve Fortnite týmech, momentálně už není. Fajn. Become Legends, má nějaký kontakt? Later. Sledování není potřeba. Co? Upřímně, není potřeba je sledovat, protože musím ukázat, že jsem alfa, má jenom 6000 followů. Co to je? Sakra, dejte všichni follow, ať mám 100 000 a koupím těch 100 000 V-Bucksů. Už je mám! Když dáme 100 000, koupím dalších 100 000 V-Bucksů, budu mít 200 000 V-Bucksů, který rozdám. Takže použijte se z modu Buba a připojte se na Instagram, děkuji. A to se vyplatí! Dobře, Become Legends EU. A možná, že napíšu něco tak, jako aby to nebylo úplně troll. Napíšu I want to join. Tenhle smajlík je úplně úžasný. Pokud to tady s tom smajlíku neodepíšou, ještě sám like samozřejmě na tu zprávu, protože samozřejmě, jo. Self love. Další tým je údajně Wave eSports, cože ty jsou druhý? Mají 42 000 followů. To je už dost, to je docela velký sousto. Ale mám víc. Takže napíšeme něco ve stylu, že hello, I am from team, zavináš, označím je tam team Atlantis. Pošlu jim tam vlnu. Protože vlny vždycky zvýraznily tým Atlantis, jo, hashtag feel the flow, takže mi tam pošlu vlnu. Surf on your waves, to zní geniálně. Jo, to je skvělý, jako reálně je to dobrý, jo, proč bych tím to nenapsal. Ok, pokračujeme. Další tým je, co řekla moje oblíbená superhrdinka. Nevím. I am fanatic. Já vím, že Jolanda není žádný fanatik, jo, ale but I can be fanatic. Sice Jolanda není žádný fanatik, ale fanatik Buba, to zní skvěle. Je to hnus. Jako, dokážu si představit dokonce jejich logo třeba někde tady takhle na mikině, že jo. Bohužel zatím mám jenom mikinu z HMK, ale jo, no homo merch dole v popisu. Co tady máme dál? Team Homino, co to sakra je? Team Homino, to existuje? Homino. Team Homino, to fakt existuje? 3000 followerů. Ty to nic není. Team Homino má 3000 followerů, OK. Napíšu jim, že já mám merch, hashtag no homo. It's so close to name of your team. Would you mind if I join as a content creator? Odeslat, skvělý. Dobře, musím se zamyslet, sakra. Fanatici už byli Virtus Pro. Napsal jsem jim to, co přesně potřebuju. Napsal jsem jim, že jsou můj vysněný tým a já jsem jejich vysněný content creator. A jestli by mi nevadilo, kdyby se připojil a že když jsem hrál s jedním dobrým Polákem, který byl profesionální hráč. Sakra, ten hráč vyhrál 15 000 korun, to je dobrá částka, ne? Team Liquid, oh, tohle už je trošku větší pálka, kde je vůbec tohle, sakra, bože, 7000 lajků, bydlej v Šanghaji, asi, možná, něco mi tato já tak říká vnitři. Jako tenhle tým vypadá docela hezky, mají dobrou značku, to by šlo. Liquid je tekutina, kapalina. Napsal jsem jim, že vy jste kapalina, já jsem ex-content creator pro nejvlnitější tým v Evropě, Team Atlantis, což je pravda reálně, jo? Ok, už jsem odepsal pár týmů, co tady ještě máme? Oka.
Team Cooler. Cooler eSport, perfektní tým, 40 000 followerů, to není málo, není to moc, je to takový, že by mi mohli odpovědět, takže jdeme na to, prosím. Ok, napíšeme jim, že Aqua s ním se nepoval lepšího, což je reálně pravda, dostal za to ban, jo, tady dokonce vyjádření, já vám to zkusím najít. Tady má to dokonce vyjádření k tomu banu, protože potom za to chování ještě dostal ban. Aqua s ním se nepoval lepší a já jsem s ním se nepoval Alkanat. Což je reálně pravda, jo, ale jenom jednou jsem s tím snipal, tady jsem to i zdůraznil, jenom jednou, už ne s tím snipal, bude hashtag don't steam snipe Alkan. A vypadá to, jako bychom měli nějaký stejný chování a stejný jako obyčeje, takže co třeba, kdybych se připojil do vašeho týmu jako content creator, geniální zpráva, odeslat, skvělý. Pokračujeme dál. Face Clan, to je sen každého mladého 12. snada ve Fortniteu. Nemám pravdu. Yeah, that's pretty true. Každopádně můj sen to je taktéž 10,2 milionů sledujících, znamená velké číslo. Napíšeme hi, I join. Ok? Naprosto to stačí? Já si myslím, že jo. Mám pocit, že jsem oslovil skoro snad všechny zahraniční týmy, který by za něco stály, jo, nic proti ostatním týmům, ale jo. Je na čase jít na české e-sport organizace. Přesně tak. Enterprise eSports, 3266 followerů, 33 hráčů, 8 her. OK, to je dost. Mimochodem týhle organizace je mini, takže gratulace. Dobrá, napíšu jim, že tým Atlantis možná skončil, ale můj skill stále zůstal. Co takhle mě toho co? Samozřejmě čtvrtý pát, takže jo. Mě vzít jako content creatora. Skvělý nápad. Entropic Team, to zní docela, jo, hustě. Meká, že sponzoruje, tak to ne, kamo. Jo, to kdybych věděl, tak tam jdu okamžitě. Vás sponzoruje Mekáč, mám rád Mekáč. To jim napíšu, to je určitě bez zajímat. Ano, to zní jako vizitka pro tým, do kterého bych se chtěl připojit. Perfektní, jo, to je všechno, být není potřeba. Další český tým, Dark Tigers. Rar. Chci být jeden z tigrů ve Fortnite. Ne, to je cringe, kámo, to nemůžu napsat. Máte místo ještě pro jednu šelmu? Skvělý, 100% tohle vyjde. Já jsem si všiml, že Benji zrovna streamuje Grand Finals ve Fortniteu. Streamuje pod Energy eSportem. Co jsem si všiml, tak nemá úplně aim a má hlavně docela bordel v pokoji, ale to je jedno. Proto mě napadla jenom jedna věc, jak tady z toho zachránit. Nevadilo by vám, kdybych se připojil jako uklízečka? A ještě možná napíšu please, aby věděli, že fakt o to stojím, o to místo. Každopádně, teď chvilku vydržíme a já se vám ozvu zítra lomeno dneska večer, jak to vypadá, jestli se mi někdo ozval, pokud ne, tak beru to jako taky odpověď, ale v pohodě, uvidíme. OK lidi, už jsem zpátky po nějaký době, jo, máme 3.11, máme docela ráno, jo, nebudu kecat, je ráno. Každopádně, je jich necelých 100 a jo, napsal jsem všem a jenom pár mi odepsalo, že to nebylo jenom tak, že jsem tam napsal jenom 68 týmům, tak jsem napsal ještě pár dalším firmám a napadl mě i nápad na příští video, takže pokud tady dáte 10 000 lajků, tak příště napíšu 100 firmám, jestli mi neudělají sponzory pro video, jo. Každopádně, jako nějak asi nebudu zdržovat a pustíme se rovnou do toho, kdo nám odepsal. AOC Gaming. S AOCčkem jim přesto, že to není herní tým, tak jsem napsal, že by nechtěli mě vzít jako content creatora a ve zkratce se jim to dost líbilo, takže mi dali kontakt, který tam nefungoval, tak mi dali znova kontakt, který znova nefungoval. Jo, bez srandy, dvakrát po sobě mi dali kontakt, který nefungoval. Tady vidíte, že mi i po druhý dali kontakt, který nefungoval, takže děkuju, super, ano. To jsem potřeboval. Ale beru to jako pozitivní věc, takže jeden bod pro mě. Druhý tým, který mi odepsal, byl tým Homino. Poslední dobou se docela dobře placujou a napsal jsem jim, že jo, to, co jsem jim napsal, bylo strašný. Každali mi srdíčkovaní nebo já. Jo, dali mi srdíčkovaní. Ach jo, mě jich líto. Ahoj Jakube, doufáme, že máš si dobře. Můžeme dostat tvoje sociální sítě, abych o tom mohl mluvit s lidmi, kteří prostě o tom rozhodují. Tak jsem jim poslal sociální sítě a jo, mně se líbí ten podpis, jo, Homino. Co ty jsi napsal? No Homino. No. Takže už dvě firmy odepsaly správně, což je super. Jo. Další tým, který mi odepsal, je tým Enterprise eSports. Napsali mi docela dost zpráv na to, že jsem jim napsal takovouhle kravinu. Jo, je to fakt špatná zpráva. Další organizaci, který jsem napsal, byla Audiotechnika EU. Já vím, nemá to nic společného s EU gangem, to EU, ale napsal jsem jim ve zkratce to stejně co AOCčku. Odepsali, že jsou šťastný, že by mě mohl s ním pokračovat a jo, možná, že budeme pokračovat, takže jo, miluji svý sluchátka totiž. Už odepsali 4 týmy, to je naprosto parád. Jo, nebudeme si stěžovat, je to úplně skvělý. Další tým, který mi odepsal, je Entropic Team. Vás sponzoruje Mekáč, mám rád Mekáč. Napsal jsem jim vlastně už nic dalšího, což je možná důvod, proč mi odepsali jenom to, co mi odepsali. A neodepsali mi to poprvé, protože poprvé mi dali zobrazeno. Fakticky mi dali zobrazeno, tady vidíte screen, co mi napsali poprvé. Možná jenom prostě nevěděli, co mi odepsat, protože si myslel, že jsem si přišel hrát s kamením. Já nevím, jo, proč zrovna s kamením, ale prostě to, co jsem mi napsal, bylo strašný. Další tým, který mi odepsal, je Wave Out. To už je docela slušný tým. Napsal jsem jim, že bych rád surfoval na
na jejich vlnách. O můj bože. Nevím, co je hloupější, to, že jsem jim napsal tohle, nebo to, že to fakticky mi odepsali a momentálně řešíme něco. Tak mi napsali, že bych k ním mohl, každopádně já se nechci přečíst podmínky těch týmů, nebudu vám tady ty podmínky říkat, co mi řekli. Samozřejmě, jak jsem říkal, tady jste doma za hlavní účel pobavit a neplánuju, jak říkám, joinout zatím žádný tým, jenom mě zajímalo, kdo mi odepíše a kdo by o mě vůbec teoreticky mohl mít zájem, je vidět, že pár týmů z OZO, což je hustý, každopádně další týmy jako Energy, ani uklízečka nepomohla. Já budu bojovat! Dark Tigers, máte místo ještě pro jednu šelmu a napsal jsem jim zebru. Já nevím, možná, že tím jsem to podělal, těžko říct, to je fuk. Každopádně úspěšnost tady toho byla docela velká, protože jo, kdyby náhodou jsem někam chtěl, tak asi můžu. Na závěr bych chtěl jenom říct, že tady to video sice beru jako formu zábavy, ale pravda je taková, že Atlantis se už nevrátí a asi je dobrý se přesto přenést a najít si něco alternativního, protože i přesto, že jsem měl být maximum, tak to maximum nechtěli a tím pádem to pro mě je nějak tak uzavřený, jo. Já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Prosím, čau.